Dobrý den, ahoj všem, zdravím a pro ty, kteří mě neznají, jmenuji se Martina Chomátová a jsem taková průkopnice nebo spíš propagátorka dospělácké hravosti, protože mi přijde, že na to často pod tíhou všech povinností a musů zapomínáme a v rámci nějakého udržení spokojenosti a vyrovnanosti a vyhnutí se depresím a vyhoření je podle mýho důležitý udržet si nějakou míru hravosti i v tom dospělém těle, i v tom dospělém životě. A dneska tady mám hostku, se říká asi, Markétu Prchalovou, kterou znám už, řekla bych, třeba 5 let, protože byla průvodkyní ve školce, kde byla moje dcerka. A na úvod, když jsem si přemýšlela o tom, jak tě Markét představím, tak jsem si říkala, že mě už tehdy hodně zaujalo, jakým způsobem ty vedeš vlastně totálně mainstreamovýho člověka, který se nikdy nezajímal o nějaký koloroku a o nějaký svátky, k tomu, že vlastně ho to začne zajímat. A ty svátky, které jsme vlastně postupně s lesní školkou objevovali a slavili, mě totálně začaly bavit, zajímat a začali jsme to tak vlastně víc jako udržovat a více tomu věnovat a vnímat to. A v tomhle vnímám obrovský tvoje kouzlo a dar, že to dokážeš takovou láskou a vlastně i hravostí předat a připoutat pozornost nejenom těch dospěláků, ale i dětí. Já jsem si to moc užívala, tyhle oslavy skrz koloroku a můžu říct i, že mě to docela chybí, že to byly krásné setkávání s podobně laděnýma lidma. Takže to je vlastně naše setkání, kde jsem na tebe přišla. Pak si se pustila právě do toho sdílet tady ten velký cyklus, který my a příroda okolo nás procházíme. A sdílíš témata právě s těmi, jestli se nepletu, pohanskými zvyky. Hmm. A to ještě do detailu nám povíš všechno ty. Jseš maminkou, bude mu 2 roky, viď, za chvíli, 2letýho synka. A vedeš různý ženský kruhy, rituály předsvatební, nebo nedávno jsme spolu zažili předporodní nádherný rituál. Hmm. Potom i třeba nějaké ukončení, nebo menarche, což je třeba oslava první menstruace. Prostě totálně krásný, nádherný věci, které jsou pro nás v našich životech důležitý oslavovat i ty nepříjemné chvilky. A my se dneska budeme věnovat tomu nepříjemnému období, který spoustu lidí vnímá, mimo to, když teda vyjedeme na lyže někam na Kaprun, to je super, ale nebo rozbalíme všechny ty dárky, ale vlastně jinak to temné období, kde je hodně tmy, lidi vnímají neúplně tak s radostí a my se o tom dneska budeme povídat, ale na začátek bych byla ráda, kdyby ses nám ještě trochu dopředstavila a pozdílela, jestli jsem na něco třeba zapomněla, nebo jestli ti něco přijde důležitý. Tak moc děkuju, Martě, děkuju za pozvání, všechny tady zdravím, děkuju, že nás sledujete, že nás posloucháte. Já se teda ještě jednou jmenuji Markéta Prchalová a krásně si mě popsala, úplně ještě krásněji, než bych to dokázala já to takhle slyšet od někoho jiného. A možná prostě jenom doplním to, proč vlastně dneska tady děláme ten rozhovor spolu, že velkým mým tématem jsou vlastně jako cykly. Já mám i projekt Tajemství života v cyklech, který vlastně zastřešuje veškerý ty cykly, který si už třeba tady zmínila, který se týkají nás, žen, v rámci měsíce, menstruace, ale ty, co se týkají nás v rámci i roku, což vlastně budeme třeba tady dneska víc rozebírat, vlastně celý ten cyklus toho roku a pak ten cyklus úplně největší, což je ten životní, což jsou ty různý přechodový rituály, respektive jako momenty, kdy se nějakým způsobem výrazně něco v našem životě mění. Vždycky je to hlavně u nás žen třeba spojený s naší plodností, právě jako první menstruace, narození dítěte, přechod prostě od svobodné ženy do stavu jako v partnerství a samozřejmě třeba menarchem, menopauza, to jsou všechno jako vlastně důležitý body v tom našem životě, který ale zároveň vlastně my jako žena prožíváme v rámci každého našeho cyklu, jo, vlastně každý naší menstruace. A to, co my prožíváme v našem životě, se vlastně každoročně odehrává kolem nás v přírodě. Všechno je to prostě propojené, neustále se ty cykly prolínají. A to mě naprosto fascinuje. A vlastně od té doby, co o tom vím, jo,
tak ten život je naprosto prostě jako má úplně jiný rozměr, vlastně najednou to dává celý smysl. To najednou vám vlastně všechno zapadne, zapadnou vám vaše pocity, zapadnou vám prostě různý emoce, které se vám dějou, říkáte si, proč prostě já se teda tady na podzim cítím vždycky každý rok tak jako úplně na dně a přichází ta depka a vlastně prostě podzim nesnáším, protože to je to jenom jako nepochopení vlastně toho cyklu a toho, co sebou nese za nějaký jako poselství nebo moudrost, co je v něm jako ukrytý. Ať jako prostě opravdu v jakýmkoliv cyklu, o kterým jsem teďkon smluvila. Ale vlastně pořád je to ten kruh, který se točí, který se jako opakuje a který se nikdy nezastaví. A vlastně bojovat proti tomu je zbytečný, protože my to nezastavíme. Je pro nás naopak přínosný, když se o tom jako chceme něco dozvědět. A to je vlastně to, co já dělám, že pomáhám lidem, dětem, jako více propojit s těmahle cyklama a třeba v rámci těch jako přírodních cyklů opravdu jako pochopit ty jednotlivé energie, které se v tom roce vstřídají a jaký mají vliv na lidskou psychiku. Že určitě tam prostě nějaký vliv je a když se ho uvědomíme, tak o to víc zase můžeme opravdu žít harmoničtější život. Krásný. Tak to je chvíli. A možná si každý rok člověk dovolí jít do trochu větší hloubky, anebo to prostě nechá jenom z důvěru plynout, co každá ta etapa přinese, viď? Já sice říkám, že je to jako kolo, jo, ono se i říká kolo roku, což vlastně znamená jako ten celý roční cyklus, protože aby jsme to vysvětlili, co třeba ten pojem kolo roku vůbec znamená, ale ve skutečnosti je lepší se to třeba představit jako spirálu, která taky jako je vlastně kruhová, ale vždycky, když se jako dostaneme do toho stejného místa, tak jsme už trošičku jinde, jo, už jsme v nejlepším případě vejš, že prostě vnímáme víc ty energie, nebo to můžeme vzít jako, že hloub, že se dostáváme hloub do toho tématu, každý si může vybrat, jaký ten směr s ním víc jako koresponduje a ale tím, že vlastně to procházíme znova a znova, ale vždycky z jiného vlastně úhlu, vědomí, zkušeností, znalost. Jo. Takže tak. Já bych ještě řekla na začátek, proč jsem si tohle téma vybrala a proč jsem vlastně tak moc si přála, aby jsme ten rozhovor zrealizovali, protože já mám za sebou několik měsíců a vlastně několik let období, kdy teda jedinou tou variantou, která byla OK pro to prožívání vlastně podzimu a zimy, bylo to honění se na svazích se snowboardem. A ve chvíli, kdy tohle nebylo jako varianta, ve chvíli, kdy se mi narodilo první dítě, tak vlastně ten podzim a zima pro mě bylo to nejkrutější období v mém životě. A pak jsem právě taky začala sledovat, že vždycky ty moje propady se týkají toho podzimu a zimy. A přijde mi i konkrétně teď v tuhle dobu důležitý, a začala jsem dělat právě na to téma i víc rozhovorů, vnímat tu sílu tohohle období, nejenom co se týče podzim, zima a míň tepla, míň světla, ale i právě co se týče všech těch omezení a vlastně změn, který my absolutně nevíme, co se bude dít a musíme tam být jenom s tou důvěrou, anebo právě chodí spoustu strachu, tak právě proto mi přišlo důležitý s Markétou tady ten, nebo s tebou ten rozhovor vést, aby jsme si mohli uvědomit, že ten podzim a zima mají tenhle ten rozměr a my to takhle můžeme využít a postupně v tom rozhovoru se budeme bavit o tom, proč a jak vlastně to období využít a co ty máš pro nás za tipy. Mohla by si nám teda říct z své vlastní zkušenosti a i z toho, co sdílíš s ženami, převážně, ale všeobecně s ostatními kolem sebe, jaká je důležitost tohohle období, ten podzim, zima, to období temna? Já vlastně to jenom trošičku jako uvedu v širší kontext toho celého roku, že vlastně my to nazýváme temný období, protože v rámci toho roku se nám mění množství slunečních paprsků tím, prostě jak se planeta oddaluje od slunce a pak se zase k němu vrací. Takže je to vlastně opravdu, to kolo roku se dá rozdělit na 8 takových období. My nejčastěji známe samozřejmě ty základní 4, jaro, léto, podzim, zima, který se pojejí s letníma se slunovratama a s rovnodennostma, což jsou takové jako základní mezníky, které nám to rozdělují. Ale ještě mezi tím jsou vlastně další přelomové
body, okamžiky v té přírodě, nejčastěji prostě spjatý opravdu s nějakou změnou. Často to bylo prostě tím, jak lidi žili spjatý s přírodou, tak to bylo vlastně nějaká změna, která velice jakoby ovlivňovala jejich život v rámci třeba hospodářství, opravdu to té obživy a toho života, opravdu jako hodně, hodně propojený tenkrát vlastně byli závislí na té obživě, na tom, co si vypěstovali, my už to dneska nevnímáme. Máme, můžeme si kdykoliv koupit jídlo, můžeme si prostě kdykoliv rozsvítit a to třeba tenkrát nebylo a vlastně ty změny v té přírodě byly mnohem shmatatelnější, než my to třeba teď vnímáme. Každopádně těma rovnodennostma, jarní rovnodennost, podzimní rovnodennost, vlastně můžeme ten rok rozdělit na takový dvě poloviny, právě tu světlou, že jo, kdy od jarní rovnodennosti vlastně začne to světlo nebo to slunce opravdu už převažovat a až po tu podzimní rovnodennost, kdy právě zase začne být delší ta tmavá část dne, kdy začnou být delší noci a opravdu vlastně tu tmu vnímáme docela jako hmatatelně už třeba ve 4 hodiny, že jo, odpoledne může být jako tma. No a s tím obdobím právě často na nás jako padají takový ty depky, protože najednou jako co? Najednou je jako zima, teda ošklivo a dalo by se říct, že ale v dnešním jako moderním světě to přece jako dokážeme jako zvládnout, že jo? Máme všechny jako technologie, můžeme opravdu, žijeme si v luxusu, v komfortu, nejsme jako závislí na tom. A tak jak je možný, že se nám to tam jako vlastně vždycky stane? Jak je možný, že se tam jako vlouděj nějaký takovýhle emoce, pocity. No a to je právě tím, že tohle z toho období nás prostě nejenom jako fyzicky vede k nějakému jako teda třeba dovnitř, to řeknu jako domů opravdu, jakože je teda dřív tma, ale že nás vede domů jako dovnitř sebe. A to je prostě fakt. A když ho nebudeme chtít přijmout, tak nám prostě to bude dělat opravdu v té psychice neplechu, protože je to naprosto jako stěžejní pro nás, pro náš rozvoj, pro naši duši, prostě to podívat se dovnitř v tomhle tom období, dovnitř sebe sama a jako uvidět, co tam je. A to, co tam je, samozřejmě už potom je individuální, ale většinou nám to opravdu jako vynáší na světlo, co jsme dřív nechtěli vidět, čemu jsme nevěnovali pozornost, ať už protože kolem bylo teda to světlo nebo různý aktivity jiný. A teďkonc vlastně nám to umožňuje, vlastně možná i jako můžeme říct, že nutí, protože i když prostě pojedeme různě na ty hory a tak stejně třeba pak můžou přijít chvíli, kdy nás to jakoby zastihne, kdy se zastihneme, že máme v sobě nějaký takový jako divný pocit a to proto, že je tam třeba nějaký téma nebo někdy i víc témat, který jako vlastně potřebujou být uviděný a nějakým způsobem vyřešený. Jo? Je tam něco, co není v souladu s naším životem. A je na nás, jestli to budeme chtít vidět, nebo nebudeme, nebo co s tím budeme chtít dělat, ale vždycky je vlastně tady to období proto, aby jsme se jakoby posunuli, aby jsme se posunuli jako k pravdivějšímu žití svého života, protože to nahlodávání, ty různý jako černý myšlenky, propady, deprese, tak jsou vlastně z toho důvodu, že my nežijeme v souladu s tím naším vnitřkem, že to, co třeba děláme za práci, nebo to, v jakým jsme vztahu, že vlastně tam uvnitř jako cítíme, i když si to třeba nechceme připustit, že jo, ta hlava je mocná, ta mysl je prostě náš pán, když to jako nevezmeme do svých rukou, ale vlastně jako nás to, tohle z toho období nás donutí se podívat na to, co nefunguje a často to samozřejmě jako může bolet, často je s tím spojený spousta jako hlubokých emocí, který my ještě navíc jako v dnešní době nejsme učený s nima pracovat, vlastně neumíme vůbec přijímat, jo, když je tam nějaký jako smutek a opravdu velký jako bolesti, tak vlastně už od malička se nám většinou jako
tlouká v to, to, aby jsme nějakým způsobem byli pořád třeba radostní, že jo? Protože to dneska frčí být pořád jako usměvavej a pořád jako jet na plný výkon. A teď my najednou jako nevíme, co s tím. Nejenom to, že tam máme, že jako vlastně se to neprojevuje, tyhle emoce, ale že vlastně ani třeba nevíme opravdu, jak s nima pracovat, tak radši se do toho nepouštíme, radši to jakoby potlačíme, nějakým způsobem jako skrejeme, přeskočíme, ale ono se to zase vrátí, to je prostě něco, co tam jako je a jenom na nás, jestli my opravdu tu práci na sobě, na tom vnitřním, co nám tahle ta doba, tohle temný období jako vyjeví za témata. A můžete si možná opravdu všimnout, že se vám letos třeba je něco, co jako fakt cítíte, že jako v sobě řešíte, že prostě to najednou vyvstalo a nevíte proč, protože ono se to opravdu, jako oni si vás ty témata zavolají. A když se třeba nevyřeší tenhle rok, tak o to silnější, třeba i ten propad, může být ten další rok. Jo? Takže to je takové jako, teď už ani nevím, co se ptala, Marti, ale to je v pořádku. Mluvíš o tom přesně tak, jak, no, jaká je důležitost a co se vlastně děje v tomto období. A mě ještě napadá, že je, a líbí se mi vlastně, že ty máš teď ten online kurz, který je zdarma vlastně, kde provádíš s dalšíma ženama právě na to téma té temné části roku. A že tam nejsi sama. A to je to důležitý, že vlastně my na tedy ty propady vůbec nemusíme být sami, ať už je to v té rovině, že to sdílíme s ostatníma kamarádkama, nebo máme na to nějakého terapeuta, který nám s tím pomáhá, ať už se věnuje jakýmkoliv způsobem tomu našemu nitru, anebo my třeba teďko taky mám mindfulness kurz, kde je krásná skupina žen a sdílíme tam vlastně všechny ty věci a ty témata, co se dějou a je to obohacující. Mít vedle mít v životě takovouhle skupinu, kde můžu v důvěrném prostoru sdílet. A ne, důvěrný prostor může to být přesně přítel, partner, terapeut, kdekoliv, že mi to přijde důležitý zmínit, že to člověk nemusí odrobat sám celou tu zimu. Naopak. Prosím tě, z jakého úhlu ty k tomu přistupuješ, kde se inspiruješ, protože my, když třeba si projdeme nějaký, dejme tomu křesťanský, svátky, tam mně přijde, že se s tím taky trochu pracuje, vlastně s tím koloběhem roku, ale trochu jinak. A vím, že ty k tomu přistupuješ trochu z jiný strany, tak kde, odkud pramení ta tvoje inspirace? Tak ta moje inspirace pramení z něčeho, co už tady vlastně jako je tisíce let a co pozorovali prostě dávno jako lidi před náma a třeba nejenom jako tady u nás v Evropě, ale v jiných jako končinách světa. A která je vlastně založená na tom, co se nemění, nebo ne tolik, jako je příroda, jakože ty náboženství se střídají, měněj, ale ta příroda je tady vlastně tím největším jako božstvem, což mě tak jako dává smysl vnitřním, že opravdu to je to, co nám dává ten život, to díky čemu jsme tady, to, co jako když nemáme, tak jak nás jako obrovsky opravdu ovlivňuje, jo, to se můžete zažít, když žijete dlouhodobě ve městě, tak prostě milujete jet do přírody, protože tam prostě tam je ta energie, tam je ten život, tam můžeme to načerpat. Takže vlastně všechny tyhle vědomí nebo tyhle vědění, svátky vycházejí konkrétně třeba tady u nás prostě z keltské tradice, nebo když řekneme jako pohanský, kdy byly vlastně ta příroda personifikovaná, nebo ty jednotlivý období personifikovaný v různý božstva. Nebyl ten jeden bůh, ale vlastně bylo spoustu božstev tak, jak bylo spoustu jako projevů v přírodě, energií, prostě různých jako, nevím, bůh blesku, že jo, prostě jako věcí, který ty lidi opravdu jakoby fyzicky ovlivňovalo to jejich život a aby oni s tím mohli pracovat, což prostě děláme i doteď, aby ta naše mysl to vůbec nějakým způsobem jako dokázala uchopit a pojmout, tak bylo vždycky jednodušší to jakoby personifikovat, udělat z toho nějakého boha nebo bohyni, která vlastně jakoby nese ten archetyp toho chování, ale toho chování, co vlastně probíhá teďkon v přírodě, takže všechny ty vlastně křesťanské svátky, kterými známe, byly až později jako napasovaný na tyhle ty svátky
dávný, přírodní, ale aby vlastně ten přechod do toho křesťanství proběhl tak jako přirozenějc tenkrát, i když to samozřejmě bylo taky hodně vynucovaný, tak vlastně se to jako udělalo blízko těmhle s těm dávným svátkům, nebo třeba aspoň jako tak nějak plus pár dnů, kdy třeba opravdu vlastně se slaví, že jo, dušičky, což je taky vlastně křesťanský svátek, který my dneska známe, a ten koresponduje právě se svátkem nebo přelomem kola roku, který se jmenuje Samhain. Pak známe jako samozřejmě všichni Vánoce, který ale vlastně jako je v čase toho zimního slunovratu, kdy vlastně dosáhneme ty největší tmy, ale zároveň vlastně v té samé chvíli se ta země začne vracet k tomu slunci, takže tam jakoby návrat toho světla a té naděje, což vlastně je celá, že jo, i ta symbolika těch Vánoc, akorát my už to tam třeba v dnešní době nedokážeme si tolik jako vysvětlit, kde to jako, odkud to pramení. Pak mám zbyly nějaký Velikonoce, což je prostě zase jarní prostě oslava jara, ale je tam teda ta křesťanská symbolika v dnešní době daná. Ale všechno to vlastně jakoby vychází z přírody, z toho, zase z těch našich cyklů, z našeho jako života, to, co cítíme v našem těle. A je to právě pro mě něco jako uchopitelného, krásně, něco, co můžu cítit, něco, co můžu žít, něco, co vím, že jako bude vždycky pravda. Prostě ta příroda bude vždycky pravda. Takhle. Takže... Jo, to je moc hezký. A i s tím vlastně mám pocit, že tě hodně vyškolila práce v lesní školce, kde vlastně v té přírodě jste dost často a mohla si to tam právě propojit i nejenom s tou znalostí a s tou třeba vnitřní praxí, ale i právě to pozorování a sledování těch zákonitostí, což mi přijde úplně úžasný. Když jsme teďkon teda u toho období, tak jaký aktivity, nebo mě spíš k tomu napadá vlastně, jaký pasivity jsou vlastně žádoucí, tak čemu se věnovat, čemu se naopak nevěnovat, ať jsme co nejvíc v souladu s tím obdobím. Protože je mi jasný, že takových těch, jako co každoročně člověk dělá, to známe, ale možná se tady můžou ženy, nebo třeba i muži, inspirovat, co přidat k tady tomu roku, nebo co změnit, aby jsme to období prožívali harmoničtěji právě v tom, že na nás tlačí i ten jiný směr, je to, může to být i o to těžší to období díky právě těm virusům, který se tady začaly šířit. Já si myslím, že úplně jako největší pomocníkem v téhle době je o tom vědět. Je vědět, že to prostě jako přijde, že to přichází, bude to přicházet každý rok, že to prostě nezměníme tohle období. A že jako vlastně už vůbec víme, co nám přináší, co jako, že se třeba tam můžou dít nějaký jako vnitřní hluboký transformace, které nebudou příjemný, možná budou příjemný. Často to vnímáme jako něco, co není příjemný, protože je to třeba hluboce jako, jsme na to zvyklí. Prostě to, na co jsme zvyklí, tak máme tendenci se toho držet, protože to je naše jistota. Takže jako velikým si myslím jako tématem toho, co dělat, je jako pozorovat to, co se nám prostě honí hlavou, co se nám honí za emoce, co vlastně chce být jako řešeno, dejme tomu, jo. A samozřejmě to, aby jsme to jako mohli řešit, tak na to je potřeba si vytvořit nějaký jako prostředí, který je jako dlouhodobější, když opravdu vezmu třeba ten temný půl rok, který trvá až někdy do konce ledna, ale vlastně jako dovolit si to jako prožívat. Úplně jako první základní bod číslo jedna bylo to jako ustát tohle z toho období, dovolit si jako všechny ty emoce, co přicházejí, nepotlačovat žádný prostě. Když budeme chtít hodně plakat, když budeme mít nějakou krizi s partnerem, tak vlastně jakoby ale si být vědomí toho, že to je období, že vlastně to skončí, což třeba ty jsi říkala, že taky jsi prošla opravdu jako temnejma, vždycky podzimama, zimama, a já vlastně vycházím z vlastní zkušenosti, kdy jsem jako vlastně opravdu si zažila, co je to deprese, a opravdu jako přišla také na ten podzim a já jsem vůbec jako nechápala, tenkrát jsem třeba nevěděla, že to má nějakou souvislost, a vlastně
Takže jsem vůbec nevěděla, co se děje. Najednou jsem si říkala, OK, tak můj život teda jako nemá smysl, kdybych tady nebyla, tak se nic nestane, jako opravdu. A nevěděla jsem, že to je jenom proto, že opravdu jako jsem tak strašně moc odpojená od toho, co chci žít, že mě to jako hodilo do takovýchhle stavů. A zároveň by mi tenkrát strašně pomohlo vědět, že to je jakoby fáze, že to skončí, jako, že s tím jarem zase přijde prostě nová míza. A to mi přijde úplně jako stěžejní základní jako vědět, že to je období, který přejde, když mu dáme tu pozornost. A jo, nebude se to přesně muset táhnout dál, nebudeme muset mít depresi přes léto, což prostě nechceme mít ani v zimě. A není potřeba, aby jsme ji měli, když jako tu pozornost obrátíme do sebe. A teď jako jak to dělat, nebo co jsou takové ty aktivity, jak se ptáš, který by nám tomhle mohly pomoct, tak... Určitě prostě, pokud třeba, já nevím, pracujeme jako na nějakých projektech, tak si zkusit ten projekt, co to dá, jako všechny ty různé naše jako energie do toho vloženou, udělat třeba jako přes to léto do toho podzimu, aby jsme pak už ho mohli nechat jako žít a my jsme se mohli jako stáhnout. Protože když teď budeme se snažit strašně moc jako něco vytvořit, nějaký prostě projekt, který budeme chtít nabídnout světu venku, tak je to opravdu vlastně jako těžký, protože ty energie vlastně v té přírodě nás nepodporujou, jo, oni nás vedou dovnitř, jo, a když my se to budeme snažit tlačit proti tomu, tak to půjde, ale půjde nám to třeba strašně těžce a na úkor naší jako energie a ještě mnohem víc nás to může vyštěvit právě psychicky a fyzicky, takže co není nutný a co vám jakoby nepřináší radost, tak prostě si jako nechat pro sebe. Já třeba jako říkám, že je dobrý na tom pracovat tak jako podpultově nebo jako pro sebe doma, jo, třeba si něco tvořit, nebo já neříkám ten projekt jako nevymýšlet, já vlastně to vždycky využívám k tomu tu temnou část roku, jako vlastně stvořím nějaký projekt, ale vlastně pak s ním jdu až jako ven na tom jaře, kdy opravdu vlastně je tomu i ten celý okolní svět otevřený, všechno se s tím světlem a tím teplem jako otevírá. Samozřejmě ideální by bylo, kdyby jsme poslouchali jako ten rytmus i toho dne, kdy jako tu temnou část toho dne, která je jako samozřejmě mnohem delší než ta světla, aby jsme nějakým způsobem odpočívali, nějakým způsobem jako vlastně si jako dávali prostor a relaxaci, aby tam ty procesy mohly probíhat. My v dnešní době tím, jak se sytíme světlem i v čase, kdy už je dávno tma, nedej bože, když to všichni děláme, prostě je to tak, ale je dobrý vědět, že nám to může pomoct, sedíme u těch sociálních sítích, tak já jsem třeba minulý rok dělala to, že jsem si na celý tohle to vlastně až do Vánoc od těch dušiček, kdy opravdu jako začíná ta temnota i tato téma té smrti, že jo, který se v těch dušičkách otvírá, tak jsem se jako odpojila od sociálních sítí, aby mi netahali tu pozornost vlastně ven, aby mi netahali pozornost na životě druhých lidí, když já se mám teď věnovat tomu svýmu životu, když to je teď to, co vlastně jako je potřeba, aby bylo řešeno a abych na to měla ten prostor a klid. Takže to bylo nesmírně očistný a vlastně letos to plánuju tím, že mám kurz, kterým jako provádím ženy letos, tak si to plánuju udělat v lednu. Si vlastně celý leden dám trošičku takové jako voraz od těch sítí a je to tak, že každý si to může nastavit úplně ty pravidla svoje, jo, není to nic dogmatického, ale jenom si to vyzkoušet. Vyzkoušet si, když si dám jeden den, dva, prostě když nechceme být úplně takhle, jako, nebo z nějakého důvodu nemůžeme, ale i když třeba máme nějaký, řeknu, biznis založený na sociálních sítích, tak vždycky můžeme okleštit to, že my jako sledujeme, co kdo dělá za jiný projekt, můžete třeba cítit, jako, že ty, ona teď udělala tohle a tamhle, já bych měla taky víc pracovat, já bych měla taky něco víc vymyslet a prostě ještě ten večer díl sedět a pracovat na tom počítači a to je to, co nás jako prostě ničí, drtí a potom cítíme tu obrovskou únavu, pak to prostě dopadá, takže si neužijeme ty Vánoce, který vlastně často vidíme jako takovej spásný bod, že jo, tohle období, že se jako, už jako těšíme, v oby už se těší většinou od začátku listopadu, tam už je to nazdobený, protože jako je příjemnější to přeskočit, je příjemnější nebo pohodlnější, možná nějakým způsobem méně bolavý třeba se jakoby upínat k tomu hezkýmu, že vlastně to vydržím teď už za 28 dní jsou Vánoce prostě.
Jo, a je to taková jako berlička, která nám ale jako neslouží ve skutečnosti, jo. Je to jenom vlastně hodně na povrchu a ty procesy prostě se vždycky jako dějou. Tak jako radím si dopřávat přesně jako čtení knížek a to, co vlastně ty tady všem, že nám teď šíříš krásnou osvětu, je tvoření. To je úplně jako nejlepší terapie, když bych řekla, toho všeho, co jako se teď nás jako může týkat v jakýkoliv jako nebo v jakýmkoliv sféře toho, OK, je zima, nebo OK, mám nějaký procesy, nebo OK, tyjo, teď je tady prostě koronavirus a my jako nic nemůžeme, tak ale jako to tvoření je opravdu obrovský, jako terapeutický a sklidňující na všech úrovních a zároveň nás opravdu to podporuje to, že jsme doma, že jako to téma toho domova a nějakého toho zutulňování, že toho vytváření si toho pelíšku opravdu jak zvířata na tu zimu, tak je prostě strašně nám příjemný, nebo to možná jako cítíme podvědomě, že nás to jako tam vede a je to tak, prostě je to všechno jenom odrazem. Takže úplně nejlíp, jako já třeba jsem dřív nechápala, že v zimě nebo na podzim, tak když se s někým domluvím, že půjdeme, nevím, na kafe v 5 a ona už je zima, že se mi nechce. Já jsem říkala, tyjo, no, ale tak jako je teprve 5, tak ale tak půjdu, že jo. Ale vlastně nám to jako říká, ne, tyjo, já nechci nikam jít, jo. Já možná třeba se jako jsem vnímala a teď už vím, že je to přirozený mnohem víc, takový ten jako ten introvertismus, to říct, že jako je mi líp třeba, když nemusím být ve větší společnosti, někde na nějakých večírcích. Ale dřív jsem si říkala, tyjo, to léto bylo tak super, já jsem si to užívala a proč se mi teď jako nechce, tak je se mnou něco špatně a vůbec, jako vlastně to je akorát přirozený proces. Takže si bejt doma a přesně, ale jak jsi říkala, není potřeba bejt jako na ty procesy sám, v dnešní době je úplně skvělý to, že teda ty sítě máme, zase třeba opravdu můžeme využívat, když to jako cítíme, že chceme na nějakou podporu místo toho, aby jsme tam jako vlastně si trávili ten čas, který potřebujeme pro sebe. Ale takový nějaký online ženský kruh, to je úplně jako skvělá podpora, přesně, že důležitý je třeba i to sdílení, který jako není potřeba na něho žádná rada, není potřeba, aby jako jo, máme často jako strach něco říct, protože nám budou radit, jak to máme dělat líp, jak prostě jsme špatný, že tohle z toho, nebo tamhle to cítíme. No, ale vlastně že se v tom jako cítíme špatně, viď? Že cítíme, jo. Že vlastně jsme no, špatně a ta jo. Situace jo, má se změnit. A že vlastně jako budeme nějakým způsobem odsouzený, ale přitom je tam ta obrovská potřeba vlastně to sdílet a to je ta krása jakýchkoliv jako vědomých, nebo jak to říct, jako kruhů ženských nebo jakýchkoliv jiných skupin, kde jako je tohle nastavený, že jo, pojďme sdílet, pojďme se nesoudit, pojďme se neporovnávat, pojďme se jako nedávat nevyžádaný rady, když si o to neřekneme, jenom opravdu jako cítit, že jsme slyšeny v tom, co se nám děje a že to je jako náš proces a že je v pořádku a že prostě je úžasný, že vlastně si ho jsme vědomí, že ho procházíme, že ho i o tom mluvíme, což je vlastně obrovský jako krok k tomu, aby se v tom něco hnulo, nebo aby se něco nás třeba poléčilo, nebo zharmonizovalo. A možná pokud třeba někdo okolo sebe nemá takovýhle lidi, tak je třeba udělat i ten první krok k tomu se jako otevřít a jenom jako zazdílet to, jak se aktuálně cítím. Já jsem tady právě řešila nějaký témata jako ohledně podcastů a zvuku a chvílema jsem z toho byla docela zdrbnutá, protože mám právě ještě dny před menstruací, takže se k tomu přidalo ještě tohle. A pak jsem jenom kamarádce nahrála vzkaz, že hele, já to asi teď nechám bejt, já se vlastně z toho cítím docela jako zahlcená a je mi z toho smutno, jak to mám jako vyřešit. A ona mi na to napsala, jasně, to je pochopitelný. A bylo to vyřešeno a mě se jakoby ulevilo a začaly mi chodit další kreativní jako nápady, co s tím a že vlastně už mi jich spoustu přišlo a to je vlastně ten proces, který ty popisuješ, že když to necháme bejt v té důvěře, že nejsme špatně, když zrovna nevíme nebo když zrovna jako tápem, tak jenom když si to jakoby připustíme a dovolíme to, tak vlastně ten proces toho znovu zrození v jakýkoliv míře pak jde mnohem s nás a rychlejc a napadají nás ty kreativní řešení, který právě i tou tvořivostí se dá hezky podpořit. Jsem ráda, že jsi to zmínila, protože ta tvořivá výzva je opravdu pecka
a jsem ráda, že vyšla tak nějak sama na listopad, protože to je to období, od kdy dál my se vlastně můžeme věnovat té tvořivosti. Prosím tě, mě by ještě zajímalo, ty jsi zmiňovala už pár těch období, ale mohla by si nám říct jenom ty svátky pohanský, možná by si k tomu někdo něco dohledal, asi víc konkrétně se o tom tady nebudeme bavit, na to asi není prostor, ale když tě budou sledovat na Instagramu nebo na Facebooku, tak ty to tam moc hezky popisuješ a sdílíš vždycky, když je to aktuální. Nebo někdy i mimo to, jako teď Moranu. A řekla bys nás teda to období temna, který všechny ty svátky a až který svátek to vlastně pokračuje. Ono je zajímavý, že vlastně ty naši předci, nebo když budu říkat Keltové, tak oni vnímali jako začátek roku právě tohle temný období, kdy vlastně s těma dušičkama pro ně začínal nový rok. Právě proto, že je to jako období, kdy se jako jdete dovnitř, nebo i tenkrát jako do baráku, teda my taky, ale jdete dovnitř sebe a tam si revidujete to všechno, přeskládáte si, jako vlastně začínáte od začátku, jo. Doteďka jsme jeli někde venku, různý projekty, věci, nebo tenkrát dobře hospodářství, jo, a bylo to hodně takový to. A teď jdeme dovnitř a vlastně si to celý zrevidujeme a řekneme si, jak vlastně chceme žít, co chceme v našem životě změnit. A takže já to vezmu od tohohle svátku, od tohohle právě dušiček, což je Samhain, který se slaví teda 31. říjen nebo 1. listopadu. Nejdřív takhle projedu a je to vlastně, jako cítíme to, je to hodně spojený s třeba elementem vzduchu. Vlastně teď konc v přírodě začíná element vzduchu, což pozorujeme na tom větru, pozorujeme na tom, jak padají listy, na tom, že vlastně nám nezbývá už venku, nic taky jako hmatatelného, kde bychom jako mohli si říct, jo, ten život tady pořád je, když to řeknu symbolicky, ale vlastně se nám to hodně dostává do těch různých myšlenek, je to spojený právě s těma předkama, jako něčím nehmatatelným, ty dušičky tak s tím korespondujou a právě s tím jako přemítáním v tom jako neuchopitelným vnitřním v těch emocích a v těch pocitech. A ten vzduch jako ještě podkračuje právě celým tím temným obdobím, kdy další svátek je zimní slunovrat, který vychází buď 21. prosince, což je letos, nebo někdy třeba 22, to bylo minulý rok, je to vlastně jakoby záleží to na tom na té planetě, jak to dosáhne. A to je vlastně spojený, že jo, s těma teda jako Vánocema, my to známe, ale je tam ta to obrovské jako poselství toho, že jsme dosáhli té největší temnoty vlastně, jo. Ten slunovrat do té doby jdeme úplně jako do té největší temnoty, nejenom jako v té přírodě, ale třeba i symbolicky v nás. A pak ale vlastně v ten samý moment, tu sekundu, kdy vlastně, že jo, ta země doputuje, když to tak jako fyzicky si představíme, ta planeta doputuje do té nejdelší jako trajektorie od toho slunce, tak ale vlastně v tu chvíli se začne jakoby vracet to světlo. Začneme vlastně minutu po minutě, ale už víme, že vlastně zase jdeme do toho světla, což je vlastně obrovský, obrovský hluboký a takový jako nadějný moment i toho, když jsme si třeba prošli nějakýma prostě opravdu těžkým jako podzimem, spojeným s různýma jako tématama, nebo to bylo pro nás těžký prostě jenom fyzicky tu tmu nějakým způsobem, že ho zvládat, ale zase je to prostě spojený s tím, že my jedeme na ten výkon a nedovolíme se to odpočívat, to odpojení se, to jako stažení se do sebe. No, takže máme Vánoce, nebo slunovrat, kterýmu se říká Jule, když se to stvrdím i na začátku. Dalším takovým svátkem je Imbolc, což je jako zase bod, který se slaví kolem 1. 2. února, potom lednu. A ten leden je zajímavý, to je dobrý zmínit, že tam je vlastně úplná naprostá nadvláda jako toho vzduchu, že se jako vůbec nic neděje. To můžete pozorovat, já to třeba každý rok pozoruje, že jako vůbec jako nic, jako třeba ani nevím, co mám sdílet na sociálních sítích, prostě jako, že mám pocit, že se nic neděje. Ale to je vlastně neskutečně důležitý období, aby se nic nedělo, aby byl ten odpočinek, úplně takový ten, už ne ani ten, jako ty vnitřní nějaký procesy, ale prostě už jenom klid. Jo, to, co jako mělo být spálený, tak už tam prostě leží jenom ten popel. To, co prostě umřelo, tak je najednou po té smrti jako klid, obrovský ticho. A to je ten leden. A to je vlastně obrovský jako konejšivý, že nedějí se žádný akce, jako nikde vůbec vlastně pořádně.
nic jako v přírodě, pokud nejedeme opravdu na ty hory, tak je to takový jako nic, co s tím lednem, jo. A k tomu bych ráda řekla, že tady je úplně jako mi přijde špatně nastavený to, že my si od ledna dáváme nějaký předsevzetí, tím jak jakože vnímáme, že lednem nám začíná jako novej rok, tak pojďme, půjdeme od těch posilovat, pojďme, budeme jako dělat něco jinak. Ale on nás to vlastně naprosto úplně, to je úplně nejblbější období, kde začínat něco. Takže všechny, prosím vás, všechny předsevzetí si poposuňte minimálně do toho února, protože v lednu vám to jako nepůjde, proto to všechno ty předsevzetí jako jdou do pytle, protože to nejde, tam prostě je nic, tam vás vůbec ani nemá co zvenku podpořit. Je tam prázdno, klid, odpočinek, vůbec nic jako nedělat, takže úplně nejlíp se tomuhle řídit, jakým způsobem to půjde a prostě si to jakoby užít, takový to prázdno, nebo i to, že vlastně ten popel musí chvíli ležet, než bude nějakým způsobem, vlastně než ta půda, že jo, vlastně já to říkám symbolicky, že to něco spálíme třeba teď v nás, ale z toho popela zase může vzejít ten novej fénix, nebo popel se dává, že jo, ze dřeva i na pole prostě, aby to bylo výživa. A takový jako první zlomový bod je ten další svátek, my ho známe v Česku jako Hromnice, i když ne, většina z nás jako neví, jak by ho mělo slavit, nebo co to vlastně znamená, ale v tom kole roku se jmenuje jako Imbolc. A to je úplně jako zase krásný, zase další zlomový, jako nadějný bod, kdy vlastně my cítíme, že to slunce vlastně už začíná mít takovou sílu, že to vnímá ta země, že vlastně to je doba, kdy jsou třeba první sněženky, kdy vlastně první sněženky začínají prorážet tu zmrzlou půdu a vlastně tam obrovský zase to jo, ty jo, vlastně neumřelo to, my jsme neumřeli, ten život tady pořád je, my jdeme jako dál, my jsme teda prošli teď něčím těžkým, ale ten život jde dál radostně prostě, je to úplně vlastně krásný jako moment a tam v téhle chvíli nastává už jako zase přecházíme do elementu ohně, což vlastně oheň je naprosto stěžejní nebo to teplo toho slunce právě proto, aby ten život jako mohl zase znova vytrysknout, aby znova mohl prostě ty semínka zacítit to teplo a vlastně začít jít prostě do toho růst znova. A dalším bodem je potom 21. března, což známe všichni jako oslavu jara, což je úplně nejlepší, nejradostnější většinou jako je svátek, kdy ten se jmenuje Ostara. A vlastně z toho i můžeme jako to Easter, to je Ostara vlastně, že dřív se to jmenovalo Ostara, pak se z toho udělalo Easter, což je anglicky vlastně Velikonoce, takže to všechno opravdu jako koresponduje. No a to už je vlastně opravdu jako návrat toho světla, je to vlastně ta jarní rovnodennost, kdy se dosáhne ta tma, den je stejně dlouhá jako noc a vlastně od té doby zase už se láme to, že je víc a víc světla. Ten den je delší než noc a je to začíná ta světlá polovina roku. Dalším významným svátkem toho kola roku, jak jsem říkala, jich 8, jsou čarodějnice, což samozřejmě ten výraz nemám ráda, ale říkám ho, protože nejznámější, nebo 1. maj, vlastně 30. dubna až 1. května je svátek, který se jmenuje Beltane. A je to vlastně ten element ohně, opravdu jako na vrcholu, ta příroda ho úplně jako maximálně projevuje tím, jak jako všechno všude pučí, všechny jsou stromy rozkvetlí a i jako v nás to probouzí tu rozkvetlost. Jo? Je to spojovaný samozřejmě s tou láskou, že první mají lásky čas, kdy ten oheň v nás podporuje i prostě tu vášnivost, to prostě tu lásku, ten život, který ta láska je. Takže to je další svátek a potom je 21. června, což je zimní slunovrat, jo, letní slunovrat a to je, to znamená, to je 21. června, svátek vlastně v Čechách není, myslím, nějak moc pojmenovaný, teď nevím, jestli možná se jenom nevybavuju, každopádně my ho nazýváme Lidha v tom kole roku a to je vlastně den, kdy letní slunovrat, slunce jako na vrcholu. Vlastně my sice máme to léto ještě před sebou, ale už tohle v tom červnu je vlastně vrchol toho sluneční energie, to, že ta planeta Země je úplně nejblíž
ke slunci a my dostáváme nejvíc těch paprsků a cítíme jako vlastně, že ten život už jede na plný obrátky, všechno se nám jako daří, že jo, jsme rádi venku, prostě všechno nás to už táhne, už prostě naplno jsme zase otevřeli tomu životu venku, nejenom jako po té fyzické stránce, ale po těch všech jako aktivitách i mentálních a emočních a to byly takový ty časy, kdy jako vznikají ty letní lásky, protože jsme tak jako otevřený všemu. Je to všechno tak jako plyne, což je hezký, protože vlastně to v téhle fázi nastává období elementu vody, která je vlastně zase v tu dobu naprosto jakoby stěžejní pro tu přírodu, aby přišla ta vláha, aby přišly ty deště, aby vlastně mohli potom jsme sklízet na podzim plody, který ty stromy třeba, když řeknu jabloně, potřebují pro to, aby nám vůbec jako mohly dát nějaký plody. A teď, když myslím na ty jabloně, tak si vždycky připomínám, že žádný strom jako neplodí celý rok, tak to jenom k tomu konceptu celého roku, že vlastně i my nemusíme plodit celý rok. Takže to jsme v Lidha a dalším předposledním svátkem teda jsou dožínky, což je 1. srpna, známe to jako dožínky, někdy jako Lamas tom kole roku, nebo Lugnasat, a to je vlastně oslava té první sklizně, je to taková ta plnost té přírodě, opravdu, jako už máme třeba ty zlatý lány, jako cítíme, že všechno je jako, ta příroda je na vrcholu, dostala tu vláhu, co potřebovala a teď vlastně všude jako plno a my můžeme taky cítit ten obrovský pocit naplnění a takový té radosti jako to z toho života, jo, je to vlastně strašně jednoduchý, to nejvíc nás to podporuje v tom létě to cítit a o to větší třeba potom propad může být ten podzim, když jako nevíme, že to takhle probíhá, že to je vlastně jenom odrazem to, co se děje venku, se děje i uvnitř nás a je to tak v pořádku. No a posledním svátkem, než teda zase začnou ty dušičky, je podzimní rovnodennost 21. září. Ten svátek, co se v Čechách asi nemá název, jinak v tom kole roku se jmenuje Mabon a je to vlastně takovej zase vstup rovnodennost, kdy jsou ty energie vyrovnaný a zase začínáme pomaličku se dostávat do té tmy. Na ten Mabon se často dělali prostě jako oslavy té sklizně, jako velký, opravdu už sklízíme všechny jabka, sklízíme dýně, sklízíme jako to všechno, že už potom té sklizně už tolik nebude a spíš vlastně se začínáme stahovat dovnitř, začíná podzim, začíná padat to listí, začíná už ten proces. Takže tak trošičku jsem to natáhla, ale abych to... Super, takže se, máme se na co těšit a víme i, že i toho přítomného okamžiku se můžeme těšit, když se do něj ponoříme a nebudeme si to vyčítat, že nejsme rozbití, když nejsme ejchuchu a nikam se nám nechce, chce se nám být doma. Přesně. A nehejbat se, spinkat, zachumlat se. Jo. Třeba potužit, ale pak se zachumlat. Jo, my jsme cítili ten život, že jo, přesně, tato otužování. Jo. No super, tak jo, Market, díky moc krát za podělení se. Mně přijde hlavně důležitý právě vnímat tam ty psychické roviny a nechtít od sebe neustále dokola ten stejný výkon a nenechat se napasovat do všeho, co ta společnost venku, jak jsi i říkala hezky s těma svátkama, že vlastně nás to jako tahá ven pozorností řešit teda ty Vánoce a mně přišlo moc hezký, že si nám vlastně tak nějak jako mimovolně nazdílela, co se bude dít, když tu pozornost vrátíme dovnitř co nejčastěji, když si dopřejeme ten klid a když nebudeme úplně bzíky, jako třeba já to znám ze svého života, jsem takový akčňák totální, že vlastně v zimě mi najde úplná jako energie a když to není ten snowboarding, tak teda pojďme tady zachránit svět a moc se mi líbí ta tvoje inspirace a dopřávám si to a taky se mi moc líbí hygge. Je vlastně taky takový, jakože... Jo, přesně, ano. Oni to tam tak hezky na tom severu taky mají uchopený, protože s tím chladem a tmou mají co dočinit. Já jsem tam žila ve Švédsku rok, takže vím, co to je, když je přes den sluníčko. Já v Dánsku, no. Dvě hodiny.
Uh-huh. A jo, a přesně, a jo, o tom budu mluvit v tom kurzu, že to je důležité si udělat jako útulno, jo, že ano. Potom neříkám ty světýlka, ty svíčky, to je úžasný, to je prostě nám dodá ten takový... Jo, přesně, a zkrášlit si přesně tu domácnost, protože zrovna teďkon je to ten prostor, který vlastně se pojí s tou tvořivostí, jak jsi o tom mluvila. Super, já pod to video nebo pod ten podcast, snad se mi ten zvuk povede vytunit nějak skvěle, uvidíme, tak tam prostě dám odkazy na to, kde by tě lidi mohli najít, aby se mohli inspirovat a načerpat si víc tady toho plynutí s kolem roku. Moc krát ti děkuju za tvoje sdílení a za to, co děláš a za to, že nás takhle hezky zveš do toho prozkoumávat tu tvoji vášeň do toho života plně vlastně ve spojení s těma předkama, s tou moudrostí, kterou oni už věděli a zažívali. Tak jo, děkujeme všem za pozornost. Kdyby vás tady ty rozhovory víc zajímaly, tak si dejte odebírat, abyste o nic nepřišli. Chystám další rozhovory na témata, které se právě týkají tady toho temného období a nějakých psychických, nechci říct propadů, protože ono to může být pak i vzlet. A ty vlastně ti lidé, s kterými dělám rozhovory, jsou velmi inspirativní. Stejně tak jako Markéta se vším, o co se nám tady podělila ze své praxe. Markét, díky moc a krásný zbytek dne všem. Děkuju, Marťo, děkuju za pozvání a všem všechny zdravím. Krásný podzim a zimu. Naschledanou.